Slunko bylo u samého západu a svatojančtí broučci vstávali. Maminka už byla v kuchyni a vařila snídani. Tatínek už také nespal. Ležel ještě v posteli a hezky si hověl. Brouček pak přelezl ze své postýlky na maminčinu. Tam se pěkně spalo. Lehl si pěkně na zádečka, zdvihl všechny nožičky do povětří a počal se houpat. Houp, houp, houpy, houp. Ale najednou se to jaksi moc rozhoupalo, houpy, houp a už ležel Brouček na zemi a křičel, co mu jen hrdlo stačilo. Tatínkem to trhlo, takže byl všecek polekaný. Zatrápený Broučku, co pak tak musíš křičet? Ale tatínku, když jsem se tak udeřil. A jak pak? I já jsem spadl z postele. Tak jsi měl dát pozor. Ale když mě to přece bolí. Maminka už měla zatím snídani hotovou a šla je budit. Vstávejte, vstávejte, slunko již zapadá, budeme snídat. A co pak ty, Broučku, už pláčeš? Sotva z oči proloupl. Ale když já jsem se tak udeřil a tatínek chce, abych nekřičel. Jen pojď, dřív než kočička vejce snese, všecko se ti zahojí. Zatím se pěkně umyjeme a budeme snídat. Pojď. A šli. Maminka Broučka pěkně umyla, Brouček přistavil ke stolu židle a maminka už nesla polivčičku na stůl. Sedli si, sypěli nožičky a tatínek se modlil. O náš milý Bože, povstali jsme z lože a pěkně tě prosíme, dejš, ať se tě bojíme. Bojíme a posloucháme a přitom se rádi máme. Na to říkal Brouček svou modlitbičku. Požehnej nám, Pane Bože, prosíme tě pokorně. A pak už nedržel svoji dřevěnou lžičku a znamenitě s ní zacházel. Však oni měli zelenou polívčičku a Brouček, třebaže všecky polívčičky rád, vždy a vždycky tu zelenou přece ze všech polívčiček nejraději. Snědl jí svůj plný talíř a maminka mu ještě ze svého přidala. Ale tatínek, že už má čas, slunko je dávno za horama. Honem dal mamince hubičku, nechal si od Broučka políbit ruku. A teď, Broučku, pěkně poslouchat, ať mě pak maminka nemusí žalovat. Ne, tatínku, já vás vyprovodím, ano? Tak pojď. A šli. Baletěli, ale hezky nízko, aby Brouček nespadl. A jen tak daleko, co mohl Brouček domů uhlídat, aby potom nezabloudil. Ještě to dost neuměl a tatínek mu řekl, jdi už zas, jdi a pěkně se uč lítat. A Brouček šel. Chaloupku měli vystavěnou ve stráni pod jalovcem a krytou suchým špendličím. Brouček si vylezl na stříšku, spustil se a letěl až k palouku. A přes celý palouk až k dubu a zas zpátky až na stříšku. Pak se zas spustil a letěl až k dubu a ještě zas zpátky. A když už byl všecek udýchán a křidelka ho bolela, sedl si a odpočinul. A zas se spustil a zas letěl až k palouku a přes celý palouk až k dubu a zas na stříšku a zas se spustil a letěl až k dubu a zas zpátky a ještě se spustil a letěl rovnou čarou po dub až ke kmotřičce. Kmotřičko, jestli pak už jste vzhůru? I Broučku, bodejť bychom nebyli. A Beruška také. Bodejť bych nebyla, Broučku, co pak nám neseš? Já, nic. Ale pane, to už umím lítat. Od našich až sem a zas k našim a zas sem a jakoby nic. Že bys to nedovedla? I však já jsem Beruška a nejsem žádný Brouček. Vaše maminka, myslím, také moc neumí lítat. Moc ne, ale pane, já jsem dnes ráno spadl z postele. A to skřičel, viď? A jak pak to víš? Co pak jsi to slyšela? I neslyšela, ale to já už vím, že jsi takový křikloun. Že jsem křikloun? O ty berouši! A už zas Brouček letěl.
Maminka už měla doma uklizíno a cídila právě okna, že se až třpytila. Kde pak byl tak dlouho, broučku? Byl jsem chvilku u kmotřičky pod dubem. A co pak si tam dělal? Nic, já jsem tam byl jen tak u okna. A co pak ti dali? Nic, já jsem nic nechtěl. Oni ti přece něco dali. Včera kmotřička povídala, že až tam přijdeš. Oni něco mají? Inu, to by byla kmotřička nepovídala. Než si to nechají. Však ty si tam proto půjdeš. Nepůjdu. Půjdeš. A jak jsi pak zdaleko tatínka vyprovodil? Daleko, až k těm 3 olším. No to není daleko. To se budeš muset ještě moc učit, než budeš moci s tatínkem lítat a pěkně lidem svítit. A co pak se těm lidem musí svítit? Však my si svítíme sami. Inu, když oni mají noc, když my máme den, oni teď spí? A proč pak jim tatínek svítí, když oni spí? I holečku, to tak musí být. To už Pán Bůh tak chce. A ty také poletíš s tatínkem tam daleko a budeš pěkně svítit. Jen jdi a uč se lítat. To se broučkovi líbilo a už zaslítal. Vylezl na stříšku, spustil se a letěl. Letěl v druhou stranu až ke kaštanům a hned za zpátky až na stříšku. Ale dál se mu jaksi nechtělo. Zůstal si sedět a tu najednou vidí, že se jim počíná z komína kouřit a už seděl na komíně. Maminko, co pak se vám na ohnisku chytá? I nic, holečku. Já si chci udělat na polívky jížku. A že vám to, maminko, zafouknu? Ne, já nechci, necháš toho. Ale brouček přece foukal a už by to byl málem zhasil, kdyby byla maminka honem nepřeložila trochu suchého chvojí. Plamen vyšlehl, za ním se valil kouř a brouček počne křičet a křičí a leze ze stříšky dolů. Ach, maminko, ach, maminko. Co pak zas, broučku? Ach, maminko, když mě ten kouř vlezl do očí. Vidíš, ty škaredý broučku. Dobře tak, když nechceš poslouchat. Nevíš, co ti tatínek přikazoval a zať se ráno modlíme. Počkej, já to všecko povím. Ale maminko, když mě vlezl ten kouř do očí a tak mě štípal. A to ti patřilo. A ještě dostaneš, až tatínek přiletí. To bude z tebe pěkný brouček. Ale vždyť já jsem vám to, maminko, nezhasil. Ale chtěl jsi mě to zhasit a věděl jsi, že to nechci. Ne, vidíš, to ti nesmím prominout. Co pak by z tebe bylo? Až jen tatínek přiletí, a k motříčce to na tebe také povím, a k motříčkovi i berušce. Ale maminko, vždyť já jsem vám to nezhasil a já už vám to víckrát nebudu zhášet. Prosím vás, maminko, neříkejte to. Ne, to já musím říci. Ale brouček moc prosil a už zas plakal a pořád prosil a sliboval, že už bude poslouchat, tak si maminka dala říct a že to nepoví. No tak, a už neplač a dej si na sebe pozor. To by tě neměl nikdo rád. Brouček musí poslouchat. Vidíš, jak tatínek poslouchá? Tatínek? Koho pak on poslouchá? I Pána Boha poslouchá. Vždyť ví, že každé ráno letí z domu a celý den pryč až do noci a třeba, že ho křidelka bolí a druhý den už hned zasletí, jen aby byl poslušný. Vidíš? A kmotříček také poslouchá a kmotřička také. A beruška, ta teprv poslouchá. A ty pořád ještě vzlikáš a jsi takový umouněný. A brouček. Maminko, já se půjdu koupat. A maminka. Jdi. Však ona věděla, že se jí brouček neutopí. A brouček se šel koupat. Ale ne do potoka. Dole na palouku byla vysoká tráva a rosa na ní jako granáty.
Brouček se rozběhl a houp do trávy. Jak byl dlouhý a široký a házel sebou, až se tráva prohýbala. Pak vylezl, rozběhl se a zas houp do rosy, až to kolem stříkalo. A když se už dost vykoupal, vyskočil si na větvičku, rosu se sebe setřepal a rovnou čarou pod dub až ke kmotřičce. U okna se zastavil. Beruško, už se nezlobíš? Co pak bych se zlobila, Broučku? Pane, to já jsem se vykoupal. Jestli pak ty umíš také plavat? I ne, kde pak bych já uměla plavat? Pane, já umím plavat. I nešť, Broučku, já musím mít mamince pomoci. A kde pak je kmotřička? Seká na dvorku chvojí, pojď se podívat. A Brouček se šel podívat. Co pak nám neseš, Broučku? I nic, kmotřičko, já jsem se koupal. A vy něco máte, kmotřičko? Mám, pane, něco dobrého. Ale já nevím, jestli ti dám. Když z Berušce tak škaredě řekl, pak utekl. Ona plakala. Plakala? Však já ji už tak nebudu říkat. No uvidíme. Vidíš, tady už mám toho chvojí hromadu nasekaného. Tak pojď a odnášej je s Beruškou támhle pod střížku, aby nám nezmoklo. Ale musíte je pěkně rovnat do rázu, pak ti něco dám. Brouček, že ano, a počal nosit, co mu jen síla stačila. Kmotřičce se to zdálo být až moc. Ale Broučku, neber si toho tolik najednou. Ale Brouček, že to unese. A nosil. Ale místo, co měl štakličky pěkně do rázu rovnat, Brouček je tam jen tak házel a to Beruška nechtěla. Broučku, to se tak nesmí. Maminka to tak nechce. Nám by se to skácelo. Nic se neskácí. Co pak to nedělám dost pěkně? Neděláš. Vidíš? Už to zas jen tak hodil. To se musí pěkně rovnat. Tak si to dělej sama, když ti to nedělám dost pěkně. A už se Brouček hněval. Nechal všeho, zasedl si na pařízek, mračil se a díval se před sebe. Beruška ho nechala a hleděla si svého. Až za chvilku začala kmotřička. A co, Broučku, už nikam nemůžeš? To nejsi jaksi moc silný. I ne, kmotřičko, ale již ona se pořád se mnou vadí. Inu, když jsi takový divný Brouček, co pak jsi už zapomněl, že něco mám? A je to, kmotřičko, dobré? I to si myslím, jako med sladké. Jen jdi a honem ještě nos. A Brouček honem šel a ještě nosil. Beruška to bez toho už skoro všechno odnesla a pěkně srovnala. A tak už to dlouho netrvalo, kmotřička zatěla sekerku do špalku a teď pojďte, děti. A děti šly. V síni vpravo od kuchyně stála almara, zavřená na zámek, ale klíč vězel v něm. Kmotřička jen zatočila a už bylo otevřeno. Ale teď, co tam? Ten bílý talířek na nejhořejším prkénku Brouček hned spozoroval. Ale co na něm? Kmotřička jej sundala, ale byl přikrytý jiným talířkem. No, tak hádej, Broučku, co to je? Ale Beruško, nepověz. A Brouček, já vím, kmotřičko, to jsou jahody. Ale Beruška se smála. A kmotřička, ne, Broučku, to je ještě sladší. Tak to jsou maliny. A Beruška se ještě smála. Ne, Broučku, to je mnohem ještě sladší. Tak motřičko, to jsou borůvky. A Beruška se teprv smála. Broučku, nedobře hádáš. Je to jako med sladké. Ale Brouček už nic nevěděl, až to Beruška prozradila. Ale ty hloupý, Broučku, vždyť je to med. A Brouček, tak je to med, kmotřičko. A byl to med. To si pochutnali. Ale už bylo hezky pozdě,
Kmotřička, že musí dělat oheň a vařit večeři a Beruška, aby honem skočila pro trošku chvojí a Brouček, aby ušel domů. A tak Brouček, že půjde domů. Nezapomeň doma pěkně pozdravovat. Ne, já nezapomenu. S Pánem Bohem. A šel. Sotva, že přiletěl k palouku, tu letí od potoka tatínek a Kmotříček. Tatínku, já jsem byl u Kmotřičky a dostal jsem tam medu. To vám byl sladký. No dobře, Broučku, ale nejdříve pěkně ruku políbit tadyhle Kmotříčkovi napřed. A Brouček políbil pěkně ruku. A jestli pak poslouchal, nebude maminka žalovat? Tatínku, já jsem to mamince nezhasil a ona to nepoví. Zatím už byli doma. Maminka je viděla oknem, vyšla vstříc a co pak, tatínku, že dnes tak brzy? Já ještě nemám večeři hotovou. Tatínek dal mamince hubičku. I milá Beruško, už začíná být chladno, tak jsme letěli o něco dřív. Už toho brzy bude zas konec. A tak dělala maminka honem oheň a stavěla na polívčičku. Tatínek si sedl na stoličku. Bolela ho křidélka a Brouček už se houpal tatínkovi na koleně. A maminko, viďte, Brouček vás pokoušel. I tatínku skoro pokoušel, ale když prosil a sliboval, že už to víckrát nebude dělat, tak se mu slíbila, že to na něj nepovím. A potom byl už skoro pořád u Kmotřičky. No tak dobře, maminko, ať si ho u Kmotřičky nechají a my si vezmeme Berušku, ta nepokouší. Broučka napadlo. Maminko, a u Kmotřičky mají med a já jsem dostal. To vám byl sladký. A nám Kmotřička nic neposlala? Nic. Ani nemáš co vyřídit? Ne. Ale Broučku, ani nás nevzkázala Kmotřička pozdravit? I ano, maminko, já jsem zapomněl, že vás pěkně pozdravují. Vidíš, Broučku. Ale už jdi, přistav židle ke stolu a budeme večeřet. A Brouček přistavil židle ke stolu, maminka už nesla na stůl a pěkně se modlili. A to jim ta polívčička zas chutnala. Byla taková dobrá, zasmažená, s kmínem. Tatínek jí snědl 2 talíře a Brouček skoro také 2. Dlouho pak už neskřívali, chtělo se jim spát, klekli a tatínek se modlil. Podvečer tvá čelátka, co k slepici kuřátka, k ochraně tvé hledíme, laskavý Hospodine. Brouček na to. Pán Bůh s námi a zlý pryč. Dal pac a pusu a maminka mu podala do postýlky ruku, on jí držel a už všichni dřímali. Pěkně se jim to spalo.